Jsem musela držet celou váhu svého těla. Vůbec jsem nevěděla, co mám dělat sama doma. Kolem mě pobíhal pes, střepů všude plno. Před 15 lety jsem si koupila byt v původním stavu. Byl z roku 56, čili všechno v dezolátním stavu, včetně oken, dveří. Tehdy měla jedna firma ve městě atraktivní nabídku slev na eurookna, tak jsem se rozhodla tady téhleté nabídky využít a tady tu akci jsem si objednala. Pánové přišli, namontovali mi okna, všechno proběhlo v naprostém pořádku, já jsem byla velmi spokojená. Nicméně pánové mi zapomněli sdělit, že okna je potřeba i servisovat jednou za čas, což se teď po 15 letech ukázalo jako hodně velká chyba, protože na podzim se mi stala velmi nepříjemná záležitost, kdy jsem přišla k oknu, chtěla jsem ho z ventilačky předělat na klasické větrání, otevřít ho doplná a v okamžiku, kdy jsem otočila tou klíčkou a vytáhla jsem okno směrem k sobě, tak na mě vypadlo, zůstalo držet jenom na tom spodním pantu. Já jsem musela držet celou váhu svého těla. Vůbec jsem nevěděla, co mám dělat sama doma, kolem mě pobíhal pes, tam jsem měla hrůzu, že okno spadne na psa a okno jsem ve finále musela pustit. Naštěstí se mně nic nestalo, ale teda okno se rozbilo, střepů všude plno. No vlastně doteď by mě nenapadlo, že na mě může vypadnout okno a ještě takovýmto způsobem. Teď, když si to tak zpětně procházím, tak jsem měla obrovské štěstí, že se mi nic nestalo a v dnešní době, když si to promítnu zpátky, tak jsem, kdybych věděla o tom servisu, tak se tohle vůbec nemuselo stát, protože všechno dopadlo tak, že když jsem si pozvala firmu, tak se zjistilo, že nejenom toto jedno okno je úplně zhnilé, ale že vlastně všechna okna v bytě jsou zhnilá a je potřeba je vyměnit kompletně. Takže určitě se vyplatí víc servis, než to zanedbat.